Víme. Tak, je tady pátá rozplavba. Za Chocovou byla ještě Švýcarka Špánová 32.04 a Exar Showová z Řecka 32.18, Lichtenová 30.57, ale Heywoodová 31.43, to by mělo být jasné. Pátá rozplavba opět s naší zástupkyní, teď budeme mít tři borkyně ve třech rozplavbách za sebou. V osmé dráze je připravena Kristýna Kolářová, ale po pořadě řekyně Halkidesová v první, Eider Víková ze Švédska ve druhé, Runavová z Německa a pozor, to je velikánská hvězda, která by měla jistě postupovat, je v dráze třetí, Ajulu Bušelová z Velké Británie ve čtvrté, Brantová z Německa v páté, Höstmanová ze Švédska v šesté, Zachorčová z Polska je v sedmé dráze a Kristýna Kolářová v dráze osmé, naše reprezentantka tedy v této chvíli nejblíže ke kameře. Runavová je mistryní Evropy na 100 metrů prsa z Istanbulu 2009 v prosinci a toto vyplavala v dráze číslo 1. Jsou tam volné dráhy 5 a 6. Naše reprezentantka končí někde v pozadí. 31.75 pro Runavovou. Pomalejší než Heywoodová v předcházející rozplavbě, ale Němka Brandová a Höstmanová ze Švédska se na start nedostavili. Takže Runavová 31.75, Eiderviková 31.88 a Kolářová 33.08. To je propad, to je veliký propad. Kolářová, mladička, 18-letá borkyně, měla to zaplaváno 32.66 a zůstala 42 vteřiny za tímto svým výkonem a to.